Fotbalista s pivem. Tak vyslánčička. Nebo takhle. Klášter. Je to tak asi 3 stupně. To nekecej. Musím dát díru. Má zase jeden nápad, ale to jsou celý. A kde máme ty dvožraly? Mety, bony. Všichni mají více jak já, ty vole. Já ne. To máš, já už jsem to byla. A já jsem se ještě nenapila. Napili jste se? Jo. A to skoro vypil. Když ty vole po té naší pěně, už je to asi jedna, ne? Čemu tam a tam se jde Třeba to pivo nebude pod dostupně. To počká možná horu. Třeba příšerně chutná, třeba bych si dal ještě jednou bez pěk. Já piju třeba pivo fakt jenom v létě. A je dobrý, ty vole. Tohle. Jak už jsem oblík No, bony. Já jsem úplně překvěvaný, viděl s Petkou, že jo. Vyhodila S tím do Petky ne, říkám jak to tátovi. to blbneš. No, klášter, no. Tam jsou kamery, byste měla pruse. Tak počkej, tak já vám přijdu ještě jednou s tím. Dovolení. Jsem do točí? Jo, to mám. Já si ho nechám jména, že asi k tomu klidu přijdu. Já se vím, když vám ty tady tak říkal, že jste leží ty vaši. Nějaký moc Já mám smysl. Ty buři opět. no, to by moc dají. Což je pičku, Ta čepica. ty vole, to je bizda. Ale tak to bych zase jenom pěnu. A Lucinka už teda poctivý půlec. Vypůli mi dá se do toho, když to nechce. No jo. Já musím se s vaškama od Gambry, že to do toho, víš co? Já věřím.